Dobrý den, vítám vás u nového vydání Expressu Prahy 4. Jsem ráda, že jste si našli čas i dnes. Letní měsíce jsou ideálním obdobím pro rekonstrukce a jedním z míst v Praze, kde se musí řidiči obrnit trpělivostí, je i Táborská ulice a její přilehlé okolí. Komplikace tu ale čekají i cestující městskou hromadnou dopravou a chodce. Omezení potrvá až do konce srpna. Táborská ulice prochází obnovou vodovodní a kanalizační sítě. Dopravní omezení se dotknou nejen této ulice, ale i jejího okolí. Budou uzavřeny ulice nebo křižovatka Lounských a Petra Reska a opravujeme tam asi 769 metrů kanalizace a asi 1,5 kilometru vodovodního potrubí. Ta kanalizace už je v havarijním stavu, takže je neprůtočná a to vodovodní potrubí je z přelomu století, takže taky potřebuje vyměnit. Dopravní omezení zasáhnou až 10 000 aut, která touto ulicí denně projedou. Ty objížná opatření pro ty, co přijíždějí do Prahy a chtějí se dostat do Nuslí, začnou vlastně už ulici Na Steži, kde budou muset sjet na ulici Na Pankráci a přes náměstí Hrdinů se po kolejích dostat do Nuslí. Pro ty, co jedou od Prahy a chtějí se dostat, budou muset sjet již u Kongresového centra a projet vlastně pak, když jedou do ulice Petra Reska nebo Čiklový, projet okolo Kongresové, anebo pokud jedou do Nuslí, dostanou se pohodlně přes náměstí Hrdinů. Pro přecházení Táborské ulice budou chodcům sloužit tři lávky. Drobné komplikace se ale nevyhnou ani městské hromadné dopravě. Musíme počítat s tím, že průjezd tramvaje, která tady není až tak silná, se může ohrozit její rychlost průjezdu. Na druhou stranu jsou to letní měsíce, kdy normálně máme výlukový nebo letní řád, takže bychom se do toho měli dostat. Z autobusu se to týká v podstatě 193, která ale slouží primárně pro místní obsluhu, objíždí vlastně všechny zdravotnická zařízení a všechny obchody na Praze 4. Takže tam se domníváme, že takto 5-minutové, 10-minutové zdržení by ho nemělo zásadně ohrozit. Práce v Táborské ulici budou probíhat po celé prázdniny. Se začátkem nového školního roku by tak ulice mohla být průjezdná bez komplikací. Jaroslav Šetlík, Televize Praha. Dětské skupiny jsou rodiči čím dál více vyhledávané a nejinak je tomu i v Praze 4. Zdravotnické zařízení této městské části provozuje dvě budovy s celkem 7 dětskými skupinami. Podrobnosti pro vás zjišťovala Natálie Forsterová. Dobrý den. Recitování, výtvarná dílna i venkovní aktivity na moderním dětském hřišti. Tak to vypadá každé dopoledne v dětské skupině Berušky, která se nachází v Praze 4. Teď se nacházíme v dětské skupině Berušky, což je jedna ze 7 dětských skupin, které provozujeme ve dvou objektech, tady v Kotorské a pak na Rabasově poblíž Budějovické. A nabízíme vlastně péči o děti a pomoc s sladěním rodinného pracovního života pro rodiče s dětmi do odchodu do školky. Bereme děti od roka. Dětské skupiny jsou u rodičů v metropoli čím dál více populární, a to i díky cenové dostupnosti. Měsíčně se platí 4 000 korun. My díky tomu, že ten převis té poptávky je obrovský, tak bereme jenom děti na docházku 5 dní v týdnu. Rodiče z Prahy 4, kteří své děti do dětské skupiny kvůli plné kapacitě neumístí, ale i tak nemusí zoufat. Zdravotnické zařízení už dneska 10. rokem vlastně nabízí unikátní službu domácí hlídání, kdy vlastně rodičům, kteří nemají umístěné dítě sem do kolektivního zařízení, můžeme nabídnout individuální péče o dítě v domácím prostředí. V domácím prostředí i v dětských skupinách v Praze 4 dohlížejí na děti kvalifikované vychovatelky. Těch je ale v současné době nedostatek. Zájemkyně o takovou práci se proto mohou hlásit přímo u vedení zdravotnického zařízení městské části Praha 4. Natálie Forsterová, Televize Praha. A jsme na konci. Více reportáží už dnešní scénář nenabízí. Dění na 4, ale budeme sledovat i nadále. A tak se nezapomeňte dívat opět příště. Brzy na viděnou.